den, jmenuji se Petr Hladík a pracuji pro společnost Century 21 Reality. Rád bych vás dnes přivítal na prohlídce bytu v Praze 4, městská část Kamík. Byt se nachází 10 minut autobusem od metra Kačerov a jeho velkou předností je samostatná garáž, která je zhruba 100 metrů od vchodu do domu. Pokud vás prohlídka tohoto bytu zaujala, neváhejte mě kdykoliv kontaktovat, rád vás přivítám na prohlídce bytu osobně.